Sunday Faleje už to má na střelu, může i kombinovat. Faleje! Dobrá. Nemá moc co vytknout svěřencům, že pouze prohráli. Falej! Nádherné uvolnění Buchwaldka, který dává gól! A to i ve chvíli, kdy byl faulován. Oceňme to, že to chtěl dohrát, nelehl si na zem, protože asi by to pencle byla, tedy penalta byla. Tady vidíme nádherná průniková přihrávka a skvělý nabrání míče Buchwaldka, úplně milimetrově si to dal, ale ještě bych teda pochválil rozhodčí Adámkovou, že nechala výhodu a nezapískala, protože jinak pětka by to bylo. Pro domácí, i když Milan Švengr vystihl směr a i když byla slyšet tyč, tak to ale byla ta zadní, která drží síť. Přesná střela k tyči, na kterou hostující golman nedosáhl. Takže 1-0 pro Fabri, Sané. Ale jinak jo, Pega. Porku, držko.